Zachrochej. Pojď mi to pohletěl. No, neboj se ho. On to radši za mnou, jo? To za mnou nechoď. Jsem řezník. Tam jde. Ty jdeš s náma až domů? Tak pojď. No tak pojď. Musíš na něm svést. Sedni si na něj. Pojď, takový to prostě sedni na něj, dělej. Pojď. Já tě pomůžu jako kůň, sedni si na něj. Neboj. Dělej, sedni se na něj jako na koníčka. Čup, teď ho podrží. Tak, dělej. No vidíš, a jdeš kajit do prasátku. Hosky. Ještě, dobrý to bylo. Ještě pojď jednou, pojď. No jo, neboj, dělej, pojď. Dělej líp. No jo, to víš, jo. Pojď. Ale je to jedno, dělej. Není to jedno. Je. Tak, sedni si na něj. Co je, dělej, jdeš kohonem. No, tak pojď na něj. Jako předtím, to bylo pěkný. No, ale všichni se dá, připravuje. Ruka, hele, teď to půjde, pojď. No jo. No jo, dělej. No jo. Pojď. Vidíš, dopředěj, dopředějíc. Dopředějíc, si sedni, jelí. Ale. To pojď s náma až. To nám však nevadí, ne? No nemůžeš s náma do paneláku přeci, pojď. No nemůžeš s náma. Tak já si na něj sednu. Tak ty mě svezeš. Já jsem ale těžkej, viď? No jo, tam já si sednu, jo, takhle, hele. No ale to s ním budeme dělat s prasátkem.